Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný středeční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia a vítám vás při poslechu dnešních zpráv. Na úvod mi dovolte vám sdělit jednu relativně příjemnou novinu, a tou je, že zprávám se budeme výjimečně věnovat i zítra v tento čas, protože došlo na Svobodném rádiu k trošičku malé změně programu, takže se uslyšíme i zítra a samozřejmě i v pátek. Takže ještě jednou všem přeji krásný a příjemný dobrý večer a než se dostaneme ke zprávám, které mám pro vás dnes připravené, tak mi dovolte jednu naprostou novinku. Jak jistě víte, tak Německem v současné době otřásá velký klimaticko-politický skandál a to přímo na ministerstvu hospodářství ministra Roberta Habecka. Je to takzvaný skandál kolem Greichenova klanu. My jsme o tom celý minulý týden hovořili. No a samozřejmě tento skandál má své další pokračování a poslední vývoj je následující. Německý ministr hospodářství ze strany zelených Robert Habeck už má údajně nástupce za Patrika Greichena, protože díky té politické lavině, kterou spustila minulý týden, vlastně už předminulý týden, německá poslankyně za AfD Beatrix von Storch, tak Robert Habeck pod velkým nátlakem Patrika Greichena odvolal. No a nový nástupce nese jméno Klaus Müller, nebo má být novým nástupcem tento pán. A pozor, jaký zastává současný úřad Klaus Müller? Je to prezident spolkové agentury pro sítě, to znamená Bundesnetzagentur. A co je dobré vědět, opět se jedná o bývalého člena nebo bývalého politika ze strany zelených. No a teď to nejlepší. Stejně jako Patrik Greichen, tak i Müller patří do uskupení Council of the Agora. Agora Energiewende, do té neziskové organizace nebo think tanku, lobistické organizace, která chce dále podporovat energetický přechod v zájmu právě minulý týden zmiňovaných struktur. No a Agora Energiewende byla zase spoluzaložena Halem Harveyem, americkým ekologickým lobbystou a médií popisovaným jako nejmocnější, nejzelenější muž světa. No a je samozřejmě financována sítí dalších nadací a lobbystických skupin, ve kterých je Harvey v mnoha případech také zapojen. No a nejen Patrik Greichen a nyní Klaus Müller vzešel z Agory Energiewende a dostali se až na post státního tajemníka. Podobně to bylo s Greichenovým předchůdcem ve funkci ředitele sdružení Rainerem Bákem. Báke byl státní tajemník dvakrát. Mezitím byl ředitelem jak jinak než Agora Energiewende. No a dnes je ředitelem nadace klimatické neutrality, kterou také spoluzaložil kdo? Hal Harvey. Vše tedy zůstává při starém, mění se opět jen obličeje. Takto je řízena klimatická politika v Německu. Přes Německo samozřejmě do Evropské unie, do Bruselu, no a z Bruselu přímo k nám. Takže celá energetická politika v podstatě nemá za smysl nic jiného, než z miliardářů a multimiliardářů udělat ještě bohatší lidi.
Tak, to je poslední aktuální novinka, na kterou jsem narazil těsně před vysíláním a nyní se podíváme na přehled dalších dnešních zpráv. Antisvětová banka zahajuje postupný odklon od dolaru. Sankce podporují odpor vůči západu po celém světě. Berlín ten zase oznámil rekordní vojenskou pomoc Ukrajině. Evropa se podvázala, alespoň pokud jde o nákup zemního plynu. No a dochází k obratu ke společnosti pod dohledem, blížíme se totální digitální kontrole. První podniknuté právní kroky, řeč bude o Tuckeru Carlsonovi, který žaluje nyní Fox News za podvod a porušení smlouvy. Hejna by jinak byla hromadně zmrzačena. Nizozemsko vypíná větrné turbíny kvůli ochraně stěhovavých ptáků. Takto se Rusko dlouhodobě odcizuje Evropě. Řeč bude o Ursule von der Leyen, která vyzývá k vytvoření tribunálu pro Rusko. Vrátíme se k zelené transformaci, protože hedžové fondy chtějí zisky ze zelených investic. Energetická transformace je pro finanční průmysl skutečným investičním převratem. A Amerika hraje do karet svému protivníkovi, protože USA nyní chtějí, aby mírová jednání na Ukrajině vedla překvapivě Čína. No a nové možnosti pro svobodu projevu nás možná čekají na Twitteru, protože Elon Musk oznámil šifrované zasílání zpráv na Twitteru. Takže ještě jednou pěkný podvečer. A jdeme hned na první zprávu. Antisvětová banka zahajuje postupný odklon od dolaru. Co to znamená, se hned dozvíme. Systematický odklon od světové rezervní měny dolaru nabírá po malých krůčcích na obrátkách. Rozvojová banka zemí BRICS, tedy Brazílie, Ruska, Indie, Číny a Jihoafrické republiky, oznámila postupný odklon od amerického dolaru. Jak uvedla šéfka Nové rozvojové banky, bývalá brazilská prezidentka Dilma Rousseffová v rozhovoru pro čínskou televizní stanici CGTN, v prvním kroku nebude rozvojová banka v letech 2022 až 2026 poskytovat 30% svých úvěrů v dolarech, ale v měnách členských zemí BRICS. NDB, tedy Nová rozvojová banka, byla založena v roce 2014 a jako nástroj financování velkých infrastrukturních opatření je považována za obdobu světové banky kontrolované Západem ze strany zemí BRICS. Většinu původního základního kapitálu vložila Čína a banka sídlí v Šanghaji. Je třeba najít způsob, jak se vyhnout kurzovým rizikům a dalším problémům, jako je závislost na jednotné měně, jako je dolar, cituje Rousseffovou server Geopolitical Economy. Dobrou zprávou je, že mnoho zemí se rozhodlo obchodovat ve svých vlastních měnách. Čína a Brazílie se například dohodly na používání renminbi a brazilského reálu. S odkazem na požadavek půjčovat v budoucnu 30% úvěru ve vlastní měně, Rousseffová uvedla, cituji, to bude nesmírně důležité, abychom se vyhnuli kurzovým rizikům a problémům s financováním, které brání dlouhodobým investicím. Brazilský prezident Luiz Inácio Lula da Silva během nedávné návštěvy Číny prohlásil, že nechápe, proč by všechny země světa měly obchodovat právě v dolarech a ne ve svých měnách. No a jak to vypadá s měnovou a geopolitickou politikou? Za postupným odklonem NDB od dolaru stojí fiskální a geopolitické důvody. Kurzová rizika, která Rousseffová zmínila, se týkají posilování dolaru vůči
mnoha měnám chudších zemí, které bylo vyvoláno obratem měnové politiky federálního rezervního systému USA, tedy Fedu. Silný dolar a s ním spojená devalvace národních měn zdražují dovoz, za který tyto země dosud platily především v dolarech. Na druhou stranu, zvyšování úrokových sazeb americkou centrální bankou vedlo k tomu, že velcí investoři stále více stahují kapitál z rozvíjejících se trhů a reinvestují jej do dolarové měnové oblasti, kde je nyní lákají vyšší výnosy. V některých případech to vedlo ke nedostatku dolaru. Geopolitické motivy odklonu od dolaru souvisejí s rostoucí instrumentalizací americké měny ze strany americké vlády k prosazování politických zájmů. Používání dolaru umožňuje USA vyloučit účastníky trhu z dominantních systémů zúčtování plateb. Geopolitická rizika přílišné závislosti na dolaru se projevila zejména po zahájení ruské války proti Ukrajině, kdy Washington vyloučil ruské banky ze systému finanční komunikace SWIFT a zmrazil ruská aktiva v hodnotě přibližně 300 miliard amerických dolarů. No a například Argentina, ta upravuje zahraniční obchod. Od vypuknutí konfliktu na Ukrajině se několik zemí snaží snížit svou expozici vůči dolaru. Naposledy argentinská vláda oznámila, že bude většinu svého obchodu s Čínou vypořádávat v čínských renminbi namísto dolarů. Buenos Aires tento krok zdůvodňuje nedostatkem volných dolarů v zemi, ale ve skutečnosti zde pravděpodobně hrají roli i výše zmíněná politická rizika. Agentura Reuters cituje z vládního oznámení, podle kterého se od dubna bude za čínský dovoz v hodnotě přibližně 1 miliardy dolarů platit v renminbi a nikoli v dolarech. V následujících měsících se měly v čínské měně hradit dovozy v celkové hodnotě po 790 milionech dolarů. V listopadu loňského roku Buenos Aires rozšířilo dohodu o měnovém swapu s Čínou o ekvivalent 5 miliard dolarů, aby usnadnilo obchodování ve vlastních měnách. Argentina již několik let trpí vážnou hospodářskou a měnovou krizí. Peso se v průběhu otřesu znehodnotilo vůči dolaru přibližně o 99%. Argentina, stejně jako Irán a Alžírsko, se v současné době snaží připojit k bloku BRICS. Podobné ambice mají také Turecko a Saudská Arábie. Novou rozvojovou banku zase podporují nejen země BRICS, ale také Spojené arabské emiráty, Egypt a Bangladéš. No a závěr? Formát BRICS tvoří alternativní, na západě nezávislou platformu pro politický, hospodářský a finanční rozvoj rozvojových zemí. Ale nepůsobí jako soudržný celek, protože členské státy sledují národní zájmy. Mezi dvěma největšími členy, Čínou a Indií, navíc panuje určité územní napětí. Výzva, kterou představuje BRICS, má kromě hospodářského významu i význam strategický v kontextu takzvaného nového světového řádu, který by mohl vzejít z mírového procesu po skončení války na Ukrajině, představuje ekonomickou výzvu hegemonii USA a Evropy. V politické a strategické rovině však kromě zjevné nerovnováhy mezi dominantní mocností Čínou a ostatními zeměmi má těchto pět států jen málo společného. Od systému vlády přes geopolitické zájmy až po pojmy jako demokracie a lidská práva. Čínská iniciativa je však více než jen provokací. Představuje pokus stát se protagonistou a vůdcem alternativy k sekulární hegemonii Západu a jeho spojenců, jak píše Atlas válek. Americký dolar zůstane v dohledné budoucnosti dominantní světovou rezervní a obchodní měnou, a to i přes prodejní kroky několika zemí, protože v dohledu není žádná stabilní alternativa.
postupný odchod NDB a Argentiny z pozice světové rezervní měny však podtrhuje trend, který lze nyní pozorovat i ve složení rezervních měn na světě. Takže to byla novinka ze světa financí a jdeme dál. Tak. Nyní si něco povíme o sankcích, protože sankce podporují odpor vůči Západu po celém světě. Bývalý francouzský premiér varuje Evropu před vedlejšími škodami způsobenými politikou sankcí. Bývalý francouzský premiér François Fillon kritizoval uvalování sankcí západními zeměmi a varoval před kontraproduktivními důsledky této politiky. Během slyšení, které se konalo 2. května ve francouzském národním shromáždění, Fillon řekl, že sankce uvalené USA a evropskými zeměmi v posledních letech vedly k velkému pobouření mezinárodního společenství. Jak uvedl list The Eastern Herald, Fillon v souvislosti s trestními opatřeními uvalenými na Rusko řekl, že tyto sankce jsou vždy uvalovány stejnými zeměmi, a to USA a evropskými státy. Podle Fillona tato politika sankcí vyvolala na celém světě obrovskou nelibost vůči Západu. Je třeba přestat neustále poučovat zbytek světa. Důvodem jeho odmítavého postoje k politice sankcí je podle něj skutečnost, že jednostranné sankce nikdy v historii nedosáhly svého cíle a místo toho vedly pouze k tomu, že postižené země, ale i my sami jsme byli poškozeni. Fillon dodal, že je znepokojující, že americká vláda využívá postavení dolaru jako světové rezervní měny k dosažení politických cílů a nepřímo poškozuje své spojence sankcemi, které prosazuje. No a jsou to sankce na desetiletí. USA a evropské země používají sankce již desítky let za účelem dosažení politických nebo hospodářských cílů. V tuto chvíli nelze učinit závěr, do jaké míry a v jakých konkrétních případech byl tento nástroj k dosažení cílů úspěšně použit. Mnozí pozorovatelé však poukazují na to, že ačkoliv sankce často přinášejí v krátkodobém horizontu žádoucí efekt, v dlouhodobém horizontu jsou kontraproduktivní, protože v postižených společnostech vyvolávají odpor a vytvářejí podhoubí pro rozkvět alternativních struktur, které sankce jednoduše obcházejí. Konflikt na Ukrajině nedávno výrazně podpořil západní sankční politiku. Jak ukazuje portál Castellum, již před invazí existovalo 2695 sankcí proti ruským soukromým osobám, společnostem nebo státním orgánům. Od 22. února 2022 přibylo 12 616 nových sankcí. Vyloučení ruských bank z celosvětového systému finanční komunikace SWIFT a konfiskace ruských aktiv ve výši zhruba 300 miliard dolarů byly jistě nejtěžší. Rusko však není ojedinělým případem. Země jako Severní Korea, Sýrie, Írán, Venezuela nebo Líbie jsou terčem amerických nebo evropských sankcí již léta, nebo dokonce celá desetiletí. Při pohledu na mapu světa, kterou sestavilo Rádio Svobodná Evropa, si lze všimnout, že Asie a Afrika jsou západními sankcemi obzvláště silně zasaženy, zatímco Severní Amerika, Evropa a političtí spojenci jako Austrálie, Nový Zéland, Japonsko a Jižní Korea nikoliv.
Podobný obrázek vyplývá i z mapy světa s vyznačením zemí postižených sankcemi EU, na které jsou uvedena trestní opatření proti 39 státům. V této souvislosti stojí za zmínku Čína. Trestní opatření byla na Čínu uvalena i před desítkami let, například po potlačení protestů na náměstí Nebeského klidu v roce 1989, ale jejich počet a intenzita v posledních letech masivně vzrostly, protože USA od nástupu Trumpovy administrativy vedou proti zemi několikanásobnou kampaň a nyní dokonce tlačí na spojenecké země, aby na Čínu uvalili sankce, jak ukazuje příklad největší evropské technologické společnosti ASML. No a globální jih se taktéž odvrací. Při pohledu na geopolitické změny, které se odehrávají po celém světě, sankce proti Rusku možná znamenaly historický zlom. Tváří v tvář instrumentalizaci světové rezervní měny, tedy dolaru, a nátlakové kampani Washingtonu a Bruselu, aby následovali Evropany a Američany, začalo mnoho zemí globálního jihu sledovat kurz více nezávislý na západu. V ekonomické oblasti se tento odklon od západu projevuje častějším používáním alternativních měn, jak jsme zmínili v prvním příspěchu. Země jako Čína, Rusko, Brazílie, Argentina, Bolívie, Myanmar, Indie, Spojené arabské emiráty nebo Bangladéš ve svých obchodních transakcích odsouvají dolar a stále častěji se uchylují k vlastním měnám nebo měnám svých obchodních partnerů. Z politicko-institucionálního hlediska se snaha o větší nezávislost projevila v zakládání alternativních organizací a platform pro dialog, které již delší dobu zaznamenávají zvýšený příliv. Formát BRICS, Šanghajská organizace pro spolupráci, Čínská nová hedvábná stezka, Euroasijská hospodářská unie, Nová rozvojová banka, Asijská banka pro infrastrukturu a investice, systémy zúčtování plateb CIPS a MIR, Šanghajská burza zlata a také největší zóna volného obchodu na světě RCEP jsou rozhodně koncipovány jako alternativy ke strukturám ovládaným západem. Přičemž Čína a Rusko jsou hnacími silami na cestě k multipolárnímu uspořádání světa. No a Evropa, ta za to platí. Mezitím se ukazuje, že Evropa bude muset absorbovat většinu negativní zpětné vazby sankcí, především v podobě prudkého růstu cen. Zejména odklon od ruských energetických zdrojů v kombinaci s dlouholetou tvorbou peněz Evropskou centrální bankou vedl k rychlému urychlení demonetizace. Je třeba poznamenat, že sankce vůči Rusku mají pouze částečný účinek, protože ruská energie se do Evropy dováží zpět prostřednictvím třetích zemí, i když za výrazně vyšší ceny než při přímých nákupech. Problémy Evropy s inflací jsou patrné z aktuálních údajů pro Německo a ze srovnání s USA a Čínou. Cenová hladina u nás byla v Německu v dubnu o 7,2% vyšší než v dubnu 2022. Ceny potravin se oproti stejnému měsíci loňského roku zvýšily o 17,2%. Ceny energií se zvýšily o 6,8%. Energie pro domácnosti stály o 21,1% více než před rokem. Služby tak ty stály o 4,7% více než v předchozím roce. A nájemné z bytů se zvýšilo o 2%. Ve Spojených státech je nyní celková míra inflace 4,9% a v Číně se dokoncuje projevují deflační tendence. Tam se spotřebitelské ceny k dubnu meziročně zvýšily pouze o 0,01%.
pardon, o žádná celá 1%. Nejnižší hodnota od února 2021, po březnových 0,7%. Ceny výrobců se v dubnu meziročně snížily o 3,6%, což je nejnižší hodnota od května 2020, po předchozích minus 2,5%. No a inflace v České republice je samozřejmě ještě o něco vyšší nebo o poznání vyšší než právě ve zmiňovaném Německu. Tak a nyní se přesuneme do Německa, a to k tématu konfliktu na Ukrajině, protože Berlín oznámil rekordní vojenskou pomoc Ukrajině. Doposud největší německá vojenská pomoc Ukrajině zahrnuje dělostřelectvo, protivzdušnou obranu a tanky a pozor, má být dodána v nadcházejících měsících. Německá vláda připravila pro Ukrajinu další zbrojní balíček ve miliardové hodnotě. Země obdrží vojenskou pomoc v hodnotě přibližně 9,7 miliardy eur, jak oznámilo v sobotu Spolkové ministerstvo obrany. Cituji, tímto cenným příspěvkem v podobě naléhavě potřebného vojenského materiálu znovu ukazujeme, že Německo myslí svou podporu vážně, uvedl ministr obrany Boris Pistorius. Mimo jiné by měly být dodány následující věci. Tak čtu seznam. 30 tanků Leopard 1, 20 bojových vozidel pěchoty Marder, více než 200 průzkumných dronů, 4 protiletadlové systémy Iris-T a munice a více než 100 obrněných vozidel. Německý provládní mainstreamový deník Der Spiegel uvedl, že jeden z bodů balíčku se zaměřuje na protivzdušnou obranu a stovky řízených střel pro systém Iris. Zúčastněná ministerstva a úřad kancléře se v minulých dnech při důvěrných jednáních dohodli na dodávkách v příštích týdnech a měsících. Balíček má být oznámen jako symbol německé solidarity s Ukrajinou při nedělním předávání ceny Karla Velikého v Cáchách ukrajinskému prezidentovi Volodymyru Zelenskému. No a Volodymyr Zelenský tuto cenu taktéž přijal. Není jasné, zda se nebylo zprvu jasné, zda se Zelenský slavnostního předávání cen zúčastní. Prezident posléze ale přiletěl do Říma, kde se podle zasvěcených osob setkal s italským prezidentem Sergiem Mattarellou a premiérkou Giorgí Meloniovou, než ho ve Vatikánu potom přijal papež František. Odtud potom Zelenský pokračoval do Německa. Zatímco německé ministerstvo obrany oznámilo rekordní objem další vojenské pomoci, ukrajinský ministr zahraničí Dmytro Kuleba na setkání se svými evropskými protějšky ve Stockholmu požadoval, aby urychlili dodávky zbraní Kyjevu. Přímo cituji. Místo toho, abyste se ptali, kdy začne protiofenzíva, měli byste se ptát sami sebe. Udělal jsem já dost proto, aby ukrajinská protiofenzíva začala a byla úspěšná? To řekl Kuleba na začátku jednání. Andrij Jermak, filmový producent a vedoucí ukrajinské prezidentské kanceláře, tento týden v článku pro časopis Der Spiegel pochválil německou účast během téměř 15 měsíců trvající
toho konfliktu na Ukrajině ke členství v NATO, aby se vyhnula nekonečné válce. Cituji, pravda je taková, kdyby se německá vláda a kancléř Olaf Scholz méně osobně angažovali, Ukrajina by dnes byla v mnohem horší situaci. Od tanků Leopard 2 až po rakety Patriot a Iris T, německé dodávky zbraní měly skutečný význam, napsal Jermak. Ohledně válečných cílů vedoucí prezidentské kanceláře tvrdí. Nemůžeme se vrátit k tomu, co bylo před 24. únorem 2022. Vladimír Putin nařídil invazi na Ukrajinu ne proto, že by Ukrajina měla vstoupit do NATO, ale proto, že uvízla v čekárně. Absence ochrany podle článku 5 NATO nebo jiných smysluplných bezpečnostních záruk vedla k nejkrvavější válce v Evropě od druhé světové války. Z toho plyne poučení, že v šedé zóně mezi NATO a Ruskem neexistuje žádná bezpečnost. Finsko a Švédsko si to uvědomili. Konec citátu. Tak a jdeme hned na další zprávu. Ta se týká nás všech, týká se Evropy. Ta se totiž podvázala, alespoň pokud jde o nákup zemního plynu. Energetická krize v Evropě odhalila obtížné zásobování zemním plynem. Evropské země nyní spojují své síly a vytvářejí plynový kartel, aby dosáhli lepších cen na světovém trhu. Může být ale tento přístup úspěšný? Loňská sezóna v tláčení byla na evropském trhu se zemním plynem prakticky historická, protože se projevila prudkými nárůsty cen, které bylo nutné absorbovat, a otřesy, které z tohoto vývoje vyplynuly, přetrvávají jak v průmyslu, tak mezi soukromými koncovými spotřebiteli. Příčinu tohoto stavu se v posledních měsících vyčerpávajícím způsobem snažíme odhalit, i když na ní stále nepanuje úplná shoda. Pohled na věc závisí alespoň u některých trochu na stranické linii. Aby byly státy Evropské unie schopny v budoucnu zajistit energetickou bezpečnost bez zažitých extrémních scénářů, modernizují své energetické kapacity, nezávisle na sobě různými způsoby a samozřejmě bez jistého zvláštního německého speciálního způsobu. No a nákup plynu je celoevropsky samozřejmě vázán. Díky energetické platformě EU, která byla spuštěna v dubnu 2022, vznikla možnost, alespoň pokud jde o zemní plyn a LNG, koordinovaně sdružovat poptávku po tomto energetickém nosiči ve všech zemí Evropské unie a organizovat společné nákupy. To má především zabránit tomu, aby se země Evropské unie při svých nákupech navzájem předháněly a zajistit, aby se zásobníky mohly v budoucnu naplnit bez extrémních cenových špiček. Evropská unie, která je jedním z největších spotřebitelů plynů na světě, tím získá větší váhu a může si vyjednat celkově lepší podmínky. Platforma tak hraje klíčovou roli při agregaci poptávky, koordinaci využívání infrastruktury, vyjednávání s mezinárodními partnery a přípravě společných nákupů plynu. Členské státy se přitom zavázaly, že se budou podílet na agregaci poptávky alespoň 15% svých národních cílů v oblasti skladování plynu, což odpovídá přibližně 13,5 miliardám metrů krychlových plynu ročně. No, ale začal tím takzvaně kyselý test. Zda budou obchodníci se zemním plynem skutečně schopni spolupracovat pro společné dobro, se ukáže již brzy,
neboť Evropská unie je uprostřed svého vůbec prvního společného nákupu plynu. První okno, během něhož bylo možné na platformě podávat nabídky na nákup, bylo uzavřeno na začátku května. Nyní se porovnávají s nabídkami kupujících. Zda to skutečně povede k uzavření nových smluv o dodávkách plynu, bude jasné koncem tohoto měsíce. Podle údajů Evropské unie se doposud zaregistrovalo 65 společností, které chtějí nakupovat zemní plyn na nové evropské platformě a více než 50 společností z celého světa na straně prodávajícího. Kromě očekávaných energetických společností jsou jako kupující zaregistrováni také četní velcí odběratelé zemního plynu z oblasti ocelářství, výroby hliníku, keramiky, skla a automobilů. Zatím však není jasné, zda mechanismus využijí i největší dovozci v regionu, jako je německý Uniper nebo francouzská Engie, a v jakém řádu bude v tomto případě objem nákupů. Podle Maroše Sefcoviče, místopředsedy Evropské komise pro interinstitucionální vztahy, sama Evropská unie očekává, že nákupní společenství bude velmi úspěšné. Podle něj Evropská unie očekává, že první smlouvy s dodavateli z USA, Blízkého východu a Afriky budou podepsány již v červnu. V návaznosti na toto první výběrové řízení bude Evropská unie pravidelně organizovat další společné nákupy s cílem zajistit dlouhodobé dodávky plynu do Evropy. Teoreticky je to dobré, ale pozor, prakticky velmi obtížné. Na papíře se myšlenka takové společné metodiky zadávání veřejných zakázek zdá být velmi rozumná. Společnou prací mohou společnosti posílit svou kupní sílu a omezit konkurenci, která může rychle přerůst v nabídkové války. Ve skutečnosti to však představuje mnohem větší výzvu. Obchodní oddělení nákupčích plynů nejsou o nic méně orientována na zisk a bonusy než oddělení velkých investičních bank. Podpora konkurence není součástí obchodního modelu, alespoň dosud ne. Pravděpodobně bude vyžadovat silnou finanční pobídku nebo dokonce zásah vlády, jinak bude společné nákupy obtížné prosadit. V Asii funguje podobná dohoda od roku 2017, kdy se na společném postupu při nákupu LPG dohodli odběratelé v Japonsku, Jižní Koreji a Číně. Zatím se však vůbec nic nestalo. Každopádně v odvětví panuje ohledně plánu Evropské unie skepse, a to i proto, že společný nákup v podstatě vyžaduje účast všech, má-li fungovat. Pokud se největší spotřebitelé nezúčastní vůbec, budou se dodavatelé jednoduše i nadále obracet na toho, kdo nabídne nejvyšší cenu. Přestože ceny plynu nedávno klesly na nejnižší úroveň za více než 2 roky, není vůbec vyloučeno, že se krize na evropském trhu se zemním plynem příští zimu vrátí a ceny by mohly opět explodovat. Mezinárodní energetická agentura IEA teprve nedávno varovala, že celosvětová poptávka, zejména ze strany Číny, by mohla opět výrazně vzrůst. Pak by Evropa navzdory dobře míněnému plánu spolupráce opět soupeřila o omezené dodávky. Přestože jsou evropské zásobníky plynu stále naplněny z více než 62%, především díky mírné zimě, pozornost se již soustředí na doplnění zásob před další topnou sezónou. Vzhledem k nedávným zkušenostem pravděpodobně nikdo nebude chtít opakovat chybu, kdy se nechal ukolébat pocitem bezpečí s ohledem na dobře naplněné zásobníky nebo zavedené dodavatelské řetězce. Stejně osudným by se mohlo stát naivní spoléhání na dobrou vůli souseda.
V době krize zůstane volání po tolik vzývané solidaritě pravděpodobně nevyslyšeno a lokty se budou ukazovat i mezi partnery. Tak a máme tady poslední z těchto delších zpráv. Ta se týká totální digitální kontrole. Spolkový sněm německý 20. dubna schválil problematický zákon o restartu digitalizace přechodu na novou energetiku. Budou brzy povoleny pouze digitálně řízené technologie vytápění. Sotva spolkový sněm 20. dubna schválil problematický zákon o restartu digitalizace přechodu na novou energetiku, už se o něm ví. Podle tohoto zákona mají být od roku 2024 pro nové budovy zakázány nebo v nejlepším případě jen podmíněně povoleny nejen olejové a plynové topné systémy, ale pozor, také topné systémy na biomasu. Vytápění dřevem by bylo v budoucnu povoleno pouze v případě, že bude kombinováno se solárním systémem a vybaveno prachovým filtrem. Údajně technologicky neutrální a z ekologických důvodů, tak spolková vláda zřejmě v konečném důsledku směřuje ke stále dokonalejšímu vyřazení fosilních a dokonce i obnovitelných paliv. Vedle uhlí, plynu a ropy se mají v Německu stále více stávat minulostí také polena a dřevní štěpka, tradiční materiál pro výrobu tepla spolu s peletami. Tato takzvaná tepelná revoluce, která se zdá být téměř ideologická, má však mnoho závažných argumentů proti. Je jich příliš mnoho na to, abychom je zde jmenovali a rozváděli. Obecně se nabízí otázka, jaké argumenty mají v této společensko-politické debatě ještě váhu. Neboť podle švýcarského filozofa Eduarda Kassera, Aliance velké vědy, velkých dat a velkého průmyslu dnes podporuje spěch vpřed, který splošťuje reflexy. Místo toho je důležité upozornit na skutečnost, že s rostoucím vytěsňováním a eliminací fosilních a dokonce i obnovitelných paliv se nemusí soustředit pouze na zamezení emisí CO2 za účelem ochrany klimatu. Spíše se nyní objevuje zrušení všech druhů vytápění, které nelze žádným způsobem měřit nebo digitálně řídit, jako sice poněkud skrytý motiv. Tepelná čerpadla, která jsou téměř jako jediná ještě povolena na konci této trati, ale rozhodně nejsou bezkontroverzní, spolu s technologií dálkového vytápění a dalšími technologiemi vytápění jsou přibližně všechna provozována s digitálními elektroměry nebo měřiči tepla. To vede k podezření, že tzv. Přechod na teplo má skrytě posílit digitální monopol a sloužit tak k zdokonalení společnosti dohledu. Tato domněnka má jisté opodstatnění. Kapitalismus dohledu, který identifikovala Šošanu Zuboffová ve svém rozsáhlém bestselleru, zde zasahuje. Takto vyslovené podezření nemá nic společného s mýty o spiknutí. Tato téze je spíše založena na analytickém pozorování údajně progresivní vládní politiky a logických, byť znepokojivých závěrech. Elementární tradice a občanská práva jsou krok za krokem, pěkně progresivně, kasírovány důslednou politikou prohibice. V průběhu obratu doby už liberální společnost není tím, čím bývala. A bere si to k srdci, zejména proto, že se to všechno odehrává ve spořádaných demokratických souvislostech. Přesto již řada knih výslovně upozornila na nebezpečí, že digitalizace je v procesu podkopávání demokracie. Stačí připomenout příslušné práce Yvonne Hofstetterové 2016, Christofa Kuklika 2016, Stefana Rismola 2017, Folkra Böhme-Nesslera 2018, Ulrike Guerterové 2020 a tak dále. No a v neposlední řadě knihu The Digitalisierte Freiheit
Úsvit technologického náhradního náboženství. V roce 21 zdůraznila Gloria Rose v časopise Zeitschrift für Technikfolgenabschätzung in Theorie und Praxis. Demokracii nelze tak snadno digitalizovat. Téměř ve stejné době prohlásil spolkový prezident Frank-Walter Steinmeier. Pokud jde o věc demokracie, je digitální revoluce obojím, prokletím i požehnáním, příležitostí i nebezpečím. A dodal: demokracie není jen tak ledajaký obchodní model, není analogovým reliktem a je zralá na digitální rozvrat. Právník a novinář Glenn Greenwald již ve své knize Global Surveillance z roku 2014 identifikoval příslušná nebezpečí a varoval, že se blíží kontrola nad celou společností, která podporuje konformitu i strach, což představuje velmi vážnou hrozbu pro demokracii. Tak a jdeme na další zprávu. Tak a nyní už jen kratší zprávy. První podniknuté právní kroky. Řeč je o Tuckeru Carlsonovi, který žaluje Fox News za podvod a za porušení smlouvy. Žaloba následuje po několika měsíčním veřejném sporu mezi Carlsonem a Fox News, a to kvůli tomu, jak televize Fox News řešila katastrofu v době koronavirové pandemie a samozřejmě prezidentské volby v roce 2020 v USA. Bývalý moderátor stanice Fox News Tucker Carlson poprvé nyní zažaloval svého bývalého zaměstnavatele u soudu ve státě New York, a to za podvod a za porušení smlouvy. Podle žaloby Fox News porušila svůj slib, že ochrání Carlsonovu v pořad i jeho samotného před politickými zásahy do redakčního rozhodování stanice, jak píše server LifeSite News. Carlson tvrdí, že byl vedením Fox News ujištěn, že bude moci vyjadřovat své názory bez cenzury, ale že ho stanice později umlčela a podkopávala jeho zpravodajství, zejména v některých tématech. Žaloba rovněž tvrdí, že stanice se Carlsonovi mstila tím, že odmítala propagovat jeho pořad a vystavovala ho negativní medializaci. Žalobu následuje po několika měsíčním veřejném sporu mezi Carlsonem a Fox News kvůli postupu televize v souvislosti s koronavirovou pandemií a prezidentskými volbami v roce 2020. Carlson byl hlasitým kritikem lockdownů v průběhu koronavirové pandemie a požadavků na očkování. No a vyjádřil také skepsi ohledně integrity výsledků prezidentských voleb. V prohlášení pro LifeSite News Carlson uvedl, že žalobu podal, cituji, protože jsem byl falešně obviněn z hrozného zločinu, který jsem nespáchal, a odmítám, aby byla moje pověst dále pošpiněna. Dodal, že doufá, že žaloba odhalí pravdu o tom, co se ve Fox News stalo, a požene odpovědné osoby k zodpovědnosti. Tato žaloba je poslední z řad žalob podaných konzervativními osobnostmi proti mediálním a technologickým společnostem, které se obvinují z cenzury a zaujatosti. Carlson, známý svými konzervativními názory a populistickou rétorikou, se stal jedním z nejoblíbenějších a nejvlivnějších komentátorů ve Spojených státech, který každý večer oslovuje více než 3 miliony diváků. Hejna by jinak byla hromadně zmrzačena. To je důvod, proč Nizozemsko vypíná větrné turbíny, a to právě kvůli ochraně stěhovavých ptáků. Nizozemsko v zájmu ochrany hejn stěhovavých ptáků dočasně odstavilo větrné turbíny. V opačném případě
by byla totiž hejna, nebo jsou hejna ptactva při přeletu decimována. V závislosti na ročním období přelétají naše zeměpisné šířky obrovská hejna stěhovavých ptáků. Větrné turbíny představují pro tato hejna velké nebezpečí. To platí zejména pro větrné elektrárny na moři. Jak uvedla německá mainstreamová televize NTV, Nizozemsko nyní zahájilo projekt, v jehož rámci se dočasně budou větrné elektrárny vypínat, aby nebránili právě těmto stěhovavým ptákům v letu. Tento projekt je plánován jako zkušební a má ukázat, do jaké míry se budou větrné elektrárny v budoucnu obecně dočasně vypínat v závislosti na počasí a migraci ptáků, aby nedocházelo k decimování hejn. V této souvislosti je zajímavé, že již delší dobu se stále častěji objevují varování, že velké větrné elektrárny mají negativní vliv na populace ptáků a hmyzu. Kromě toho jsou větrné turbíny tím méně účinné, čím více jich je postaveno v malých vzdálenostech od sebe, protože si navzájem jednoduše odebírají energii. Kromě toho ovlivňují mikroklima. Z mraku rychleji prší a oblasti za větrnými elektrárnami vysychají. A nyní se přesuneme opět k Rusku. Ursula von der Leyenová vyzývá k vytvoření tribunálu pro Rusko. Předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen, nebo Leyenová, chce na summitu Rady Evropy v Reykjavíku prosadit, aby bylo Rusko pohnáno k odpovědnosti před Mezinárodní soud. Jak uvedla německá mainstreamová televize NTV, předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen chce vést kampaň za to, aby bylo Rusko pohnáno k odpovědnosti před Mezinárodní soud. Podrobně se k tomu chce vyjádřit na summitu Rady Evropy v Reykjavíku, který právě probíhá. V Bruselu předem oznámila, že Rusko musí být postaveno před soud za svoji agresivní válku. Soudci by měli být státy, které Rusko obviní. Kromě toho má být sestaven seznam válečných škod na Ukrajině. Tento seznam má být použit k požadování reparací po Rusku. A máme tady další zprávu. Co znamená zelená transformace? Hedžové fondy chtějí zisky ze zelených investic. Energetická transformace je pro finanční průmysl skutečným investičním převratem. Investoři, miliardáři a multimilionáři přispívají organizacím, které vyvíjejí tlak na vlády, aby realizovali ekologickou transformaci. Tímto způsobem zajišťují, aby investice do obnovitelných zdrojů energie a některých technologií byly dlouhodobě zajištěny. Začalo to v USA v Kalifornii, odtud se rozšířil do Evropy. Myšlenky na dekarbonizaci celé globální ekonomiky vznikly především v 80. a 90. letech 20. století. Obavy z globálního oteplování vlastně vyvolaly první nadace, které do velké transformace vložily obrovské peníze. Pak ale začalo něco, co zachvátilo velkou část finančního průmyslu jako dominový efekt. Investoři, hedžové fondy, společnosti, milionáři a miliardáři, kteří chtěli investovat svůj majetek do slibné budoucnosti, potřebovali perspektivu. Jaký je další trend? Kam mohou investovat své peníze, aby výnosně fungovaly i za několik desetiletí? Reakce mnoha finančních společností a správců aktiv byla jasná. Boj proti změně klimatu povede k potřebě většího množství solární a větrné energie. Budou zapotřebí nové technologie. Tím vznikl finanční tlak.
aby se naplnily předpovědi finančního průmyslu a aby bylo řádně investováno mnoho bilionů amerických dolarů. Senátor John Kennedy hovoří o odhadu 50 miliard nebo 50 trilionů amerických dolarů jen v Americe, musí se touto cestou vydat i politika. A právě zde přicházejí ke slovu obrovské nadace a nevládní organizace. Investoři, miliardáři a multimilionáři přispívají organizacím, které vyvíjejí tlak na vlády, aby realizovali ekologickou transformaci. Tímto způsobem zajišťují, aby investice do obnovitelných zdrojů energie a některých technologií byly dlouhodobě zajištěny. Stručně řečeno, rozsáhlá síť nadací a nevládních organizací, které mají vliv na politiku v Severní Americe a Evropě, slouží k ovlivňování směřování politiky tak, aby se investice vyplatily. No a velká transformace je tedy přerozdělováním z dola nahoru. Střední třída a mnoho podniků musí investovat, aby splnili stále nové klimatické normy. Investoři na tento trend vsadili. Vsadili a investovali své peníze odpovídajícím způsobem, aby na něm vydělali. Příkladem je toho na začátku tohoto pořadu právě zmíněný skandál v Německu. Tak, vážení a milí posluchači, protože za minutku a pár vteřin musím předat vysílání do dalšího studia a bohužel nám na poslední dvě zprávy nezbývá už čas, tak se s vámi pomalu rozloučím. Nebojte se o zprávy, nepřijdete zítra ve stejný čas, se k ním opět společně vrátíme. Takže mě nezbývá, než vám popřát pěkný a příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia a já se s vámi zítra budu opět těšit ze studia Berlín Svobodného rádia. Naslyšenou.